Tak ještě tak hodinku a bude to. To jsi říkala před hodinou, Ivko. Broňo? Počkám tu na tebe. Víš, že to trvá věčnost. Že nikde není žádnej snoubenec, který se rozbil v autě a tak. Nejhorší je, že nemám smutný příběh. Tři manželské páry. A jedna single žena navíc. Parta kamarádů. Dětská, zařídil jsem ohňostroj. Jsem tak šťastná. Nikdo z nich netuší, že je všechny čeká. Jedem, výborně, ano. Šílený rok. Aha. Chci se rozvíst. Amen. Já vím, že asi není všechno úplně ideální, ale rozvod? Připijím na rozvody, na nevěrníky, na podvodníky, ať ten parchant dostane, co si zaslouží. Pořád je jí blbě a nikdo neví proč. Stejně to jednou praskne. Utratila si všechny naše úspory? Všechny. Když já jsem byl přesvědčený, že ty seš prostě ten typ, že jsi to vybrala. Nikdo se nevybere bejt sám. Organizuješ nám všem životy, jak se ti to hodí, protože jen ty máš patent na to, co je dobrý, správný a nevím jaký. Zvládnout se dá ale všechno. Hello? Zdravím tě. I osobní selhání. Když se nezačnu ptát, já začnu se ptát jiní. I politici, ze kterých je vám špatně. Hello, moje manželka při vás každý den žehlí. Má takový rituál. A já z něj mám prostě strach. Co je vám potom, koho mám v posteli? Co mám teď udělat? Zebrat se a vypadnout? V létě ti řeknu, jak se mám. V kinech na Valentína.